Jak vložit položku do aukce na webu Kreatura? Nejprve je nutné se zaregistrovat pomocí uživatelského jména a e-mailové adresy. Po zadání údajů obdržíte e-mailem heslo, pomocí kterého se přihlásíte. Po přihlášení se otevře stránka s nastavením vašeho profilu, kde můžete doplnit údaje a změnit heslo. Odkazem vlevo nahoře přejdeme na hlavní stránku. V menu přibyla položka Vložit aukci. Po rozkliknutí se objeví formulář pro vložení předmětu do aukce. Uveďte výstižný název předmětu a co nejpřesnější popis. Do kolonky Krátký popis produktu můžete vložit prvních 260 znaků z popisu. Tento text se bude zobrazovat ve výpisu aukcí na hlavní stránce. Nezapomeňte na podmínky prodeje, jak a kde lze předmět zakoupit. Vložte 1 až 4 soubory s obrázkem a zvolte obrázek, který má zároveň sloužit jako náhled. Určete počáteční cenu produktu a minimální cenu, za kterou jste ochotni prodat. Tato cena se nebude nikde zobrazovat, pouze zajistí, že nižší částka nebude akceptována. Můžete také navýšit částku, kterou bude možné minimálně přihazovat. Nakonec zvolte délku aukce v rozsahu 1, 2 nebo 4 týdny, odsouhlaste podmínky webu a odešlete. Aukce bude po schválení vypadat následujícím způsobem. V případě, že chcete položku dodatečně upravit, použijte kolonku Komentář. V poslední kolonce se objevují cenové nabídky na váš předmět. Děkuji vám za pozornost a přeji úspěšnou dražbu.